Tenerife 1016 hodin a 30 minut, teplota venkovního vzduchu 23 stupňů Celsia. Zůstaňte prosím připoutáni na svých místech až do úplného zastavení letadla za snutí transparentu. Připoutejte se. Dámy a pánové, loučíme se s vámi, děkuji vám, že jste služeb leteckých společností Smart ze spolupráci ČSA. Přejeme vám příjemný pobyt na Tenerife, případně šťastnou cestu do vaší cílové destinace. Děkujeme vám a na shledanou. Ladies and gentlemen, welcome to Tenerife.